Zkratky mysli. Co je to telescoping efekt? Telescoping efekt, česky teleskopický efekt, je kognitivní zkreslení, které ovlivňuje naše vnímání času. Tento efekt způsobuje, že si myslíme, že události, které se staly dávno, jsou čerstvější, než ve skutečnosti jsou, a naopak nedávné události se nám zdají být vzdálenější. Telescoping efekt tedy způsobuje posun vnímání času, což vede k nesprávným vzpomínkám a chybnému zařazení událostí do časové osy. Zkratky mysli. Telescoping efekt. Příklad. Představme si, že se Petr pokouší vzpomenout, kdy naposledy navštívil koncert své oblíbené kapely. Má dojem, že to bylo před rokem, ale ve skutečnosti to bylo už před 3 lety. Tento rozdíl v čase vzniká právě vlivem telescoping efektu, který způsobil, že se Petr špatně orientuje v časové vzdálenosti této události. Telescoping efekt ovlivnil jeho vzpomínky a vytvořil dojem, že událost byla blíže, než ve skutečnosti byla. Zkratky mysli. Telescoping efekt. Jak vzniká? Telescoping efekt vzniká jako důsledek způsobu, jakým mozek ukládá a vybavuje si informace. Když se pokoušíme vzpomenout si na události z minulosti, často se spoléháme na asociace a emocionální význam těchto událostí. Významné nebo emocionálně nabité události se nám zdají být čerstvější, zatímco méně významné události mohou vypadat, že se staly dávno. Telescoping efekt tak vzniká z přirozené tendence našeho mozku zkreslovat časové vnímání. Zkratky mysli. Telescoping efekt. Na co si dát pozor? Teleskopický efekt může vést k nesprávnému odhadu času a k chybným rozhodnutím založeným na zkreslených vzpomínkách. Může to ovlivnit plánování a retrospektivní hodnocení událostí. Je důležité si uvědomit, že naše vnímání času může být zkreslené a měli bychom se snažit ověřovat časové údaje, zejména pokud jsou důležité pro rozhodování. To platí například v profesním životě, kde přesnost časového zařazení může hrát klíčovou roli. Zkratky mysli. Telescoping efekt. Jak jej můžeme využít? Telescoping efekt lze využít v oblasti vzdělávání a marketingu. Učitelé a trenéři mohou využívat tento efekt k opakování klíčových informací, aby si studenti mysleli, že se dané téma probíralo nedávno a je tedy stále relevantní. V marketingu mohou firmy tento efekt využít tím, že připomínají zákazníkům úspěšné nebo pozitivní interakce s jejich značkou, aby se zákazníci cítili emocionálně spojeni a věřili, že tyto zkušenosti byly nedávné, čímž se zvyšuje jejich loajalita a opakované nákupy.